Nechceš se nudit jak mačo muž? To ne. Tak to bys měl vědět, že... Co jako? Na Černý most se valí další ročník festivalu Stop Zeppelin. Tentokrát číslo 6. Společně s Prahou 14 a dalšími partnery jsme pro vás připravili den plný zábavy. Pro všechny věkové kategorie. Vstup na akci je zdarma, takže sobotu 8. září. Více info se dozvíte na www.stopzeppelin.cz. Ahoj!